Pěkná nahrávka, pojď, dávej, stoupni si dozadu, hezký stoupni si dozadu. Tak a jedeme. Pořádně nahrej, tak, pořádná střela na obránce, na partnera, pěkná střela. Pracuj si to ale líp. No a vycel to. Pěkná nahrávka, to pěkně opracuju, nahraju. Pojď. Pěkná střela. Pěkně to točíš, dobrá rotačka. Dobře ty. Pěkně. Ještě. Jedné, ano, teď si to zastav, jo? Bylo málo, teď si to zastav. Tak, jasné, ještě si to zastav. Jo, Kyďo, opracuj to. Pěkně, špaťáku jdou správně nahrát. Tak, pěkně, kámo. A teď ještě zakončí střelu. Jo! Jsi nejlepší. A ještě? Já musím jít do práce. Ne, na chvíli. No dobře, ještě jednou teda dáme. Jedna poslední. Dobře, no, tak vystřel pořádnou ránu teda. Opracuj si to, jak to držíš, sakra.